Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you. And a tutte memerà. Oh, happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you, my darling. And a tutte memerà. I just took it enough. Jaftar, me tu sa. Dívej se tady na pana, jo? Tady na pana, tam si dívej, jo? Dívej se, on udělá fotku, jo? Dívej se a ukaž ahoj.
Ukáž, ty dobře. On tě jenom fotí. Lasko. Neberu. My jdeme zase do salu tancovat, jo? Dobra. Co? Normálně do boku Vládko, a na to pátkovisko vejde? Jak? Na to pátkovisko vejde, je to velké? Jo, to je velikánské. Tady odsad, pojďte. Pojďte. Takže vás všichni zdravím, že jste přišli dneska tady za tím pánem, co má dneska 65 roku, a já mu přeju všechno nejlepší, ať se máme rádi všichni a ať jsme tady dlouho. Já už nevím, co dál říct. Tak chlapi, hrajte.
strasti. Hodně štěstí, hodně zdraví, ať se moc stojí krásné přání. Hodně štěstí, hodně zdraví, hodně štěstí, hodně zdraví. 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 A se moc stojí krásné přání. Hodně štěstí, hodně zdraví. Hodně štěstí, hodně zdraví. Hodně štěstí, hodně zdraví. A se moc stojí krásné přání. Žák, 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 meduza.
rodina celá. Vítáme vás tady všichni na oslavě mého manžela na 65. narozeninách. A jsem ráda, že jste tady všichni. A Vlado vám moc krát děkuje a já to tež, protože moc si toho vážím, že jste dorazili celá jeho rodina ze Slovenska, co ho máte rádi. A za všechno vám děkuju, že jste tady a bavte se až do rána. Vítáme vás.
Martin. Kulava. Sestra moja z Kulava. Počúvaj ma, ale mám jednu sestru, druhú sestru, aj z Kulava. To je, ja som čo? To je panička? Panička? Ona je easy, tam to už se ale to ukazujú tvůj strach. Jsem rád, že jste dnes přišli a jsem rád, že jsem dneska oslavil mému taťkovi 65 let. Díky moc. Jsi rád, že jsi přišel na tuhle oslavu, popsat jako strejdovi? Áno, lebo si vážim mojho otca, tak som prišiel preto na jeho oslavu. Co by si mu popsal? Hodne zdraví, štěstí. A je bol to ešte dlouho medzi nami. Perfektní. Ještě něco, co bys mu chtěl říct? Mám ho rada, preto som ma prišiel. Takže přeju strejdovi všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a lásky, hlavně to zdraví. Má to tu hezké, Vladko si dal záležet a s ním mám prostě spoustu zážitků krásných a jsem ráda, že jsem vlastně jeho rodina. Máš nějakou vtipnou historku s ním? Mám, jednou nás hledali a my jsme prostě 2 dny jsme lítali, hledali nás, nemohli nás najít, no a my jsme si hrali automaty. Takže tak. A co pro tebe znamená? On pro mě znamená, strejda Vlado pro mě znamená jako můj tata. Prostě mi nahradil tatu, který mi už odešel a mám prostě k němu strašně velkou lásku. Jak si užíváš dnešní narozeninovou oslavu tady? Velice dobře. A co pro tebe Vlado znamená? Znamená pro mě moc, protože je to můj nejlepší kamarád od 17 let a je mi 58. Máš nějakou vtipnou historku, o kterou by ses podělil s Vladem? Teď mi to nepřijde na rozum. Ale mám jich moc jsme spolu zažili. A jakými slovy by si Vlada popsal? Jaký je člověk? Vlado je velmi dobrý kluk a také se umí bavit. Porozumí v rodině, všude, chodí s náma a tak dále. Takže oslava je super, jsem ráda, že tady můžu být a strejdovi přeju hodně štěstí a hlavně zdraví. Jak si užíváte dnešní oslavu? No, vynikajúco. Jak vám chutnalo jídlo? Vynikajúco. Co pro vás Vlado jako člověk znamená? Velice moc. Jak môj táta. No táta umrel mi už. Mal 69 rokov, 3 roky už je zemi. 3,5 roka je. No a ja ho mám ako, že medzi tých bratov ho mám ako najradšej. Vlada. Lebo on chodíval aj ke mne na návštevu, aj tátovi. A ja som si ho velice obľúbil. Jak byste Vlada jako člověka popsal? Jaké jsou jeho pozitivní? Áno, ja som si ho akože velice obľúbil, aké by to bol ďalší môj táta. A velice si ho vážim až. To zdravie mu prajem hlavne, aj bol zdravý. A aby ešte medzi náma bol velice dlho. Tomu velice prajem. Jak si užíváš tuhle oslavu? Tady se děje. No, užívám si dobře. Jo, jde to. Co jídlo? Dělo jídlo. Co pro tebe znamená strejda Vlado nebo děda? Můj děda pro mě znamená všechno na světě. Je to střelec. Jak by si ho jako člověka popsal? Je hodný, spravedlivý a moudrý. Co na něm nemám rád? Nic. Všechno máš rád? Ano. Jak si užíváte dnešní oslavu?
Ja si užívam túto oslavu veľmi dobre, pretože som u mojho strica a som veľmi rada, že som sem došla ze Slovenska a som šťastná, že ho tu vidím a že je zdravý, že sa má dobre a že pre nás spravil takúto oslavu. Som veľmi šťastná, že sme tu všetci pokope. Veľmi pekne ďakujem. Co pro vás Vlado jako člověk znamená? Je to moje mami brat a ja ho berem ako otca. No. Máme ho rádi všetci. No. Jak byste ho jako člověka popsala? Jeho přednosti nějaké? Veľmi dobrý človek, úprimný, dobrý človek. Máte nějakou vtipnou historku nebo událost s Vladem, o kterou byste se podělila? Ani nie, teraz. Nič ma nenapadá. Nič ma nenapadá také. Ale ako mladý Vlado, keď chodieval k nám aj se svojím otcom, tak to bolo sranda, tam bávenie všetko, no. Jako malá si ho tak pamätám, že veselo bolo u nás, keď sme chodili aj babke, dobre bolo, no. To už sa nevráci, tí časy. Co byste mu popřala dneska? Ja mu chcem poprát veľa zdravíčka, veľa šťastia, veľa lásky a nech je tu dlho medzi nama. Jak si užíváte dnešní oslavu? No, oslava je krásná. A synek nám hodně udělal překvapení, ne? Hodně nám udělal překvapení, moc nás překvapil náš syn a i nevěsta. A děkujeme jim za vše, co pro nás s manželem udělali na jeho oslavu. A jsem ráda, že přijela jeho rodina ze Slovenska a jsem ráda, že můj manžel se těšil na svoji rodinu a je rád, že tady můžou být s ním a já taky. A i moje rodina, jeho rodina, všichni dohromady. A za to děkuji Bohu, že jsme se tak sešli a mám z toho velkou radost. A manželovi přeju, ať je hodně zdravý, šťastný a hlavně to zdraví mu přeju do dalších let. Moc ho miluji. Jak byste Vlada, manžela, popsala jako člověka? Jako člověka je srdečný, milující manžel, milující děda, praděda, prostě manžel, jak má být, i děda. Od manžela postará se o mě. Když jsme v nouzi nebo jsem nemocná, postará se o mě. A za to mu moc děkuju, že se o mě postará a já o něho. Jsme společní. Máte nějakou vtipnou historku s manželem, co byste se podělila? S manželem? Vtipnou historku? Něco, čemu by se mohl zasmát? No, teď momentálně, co tak jako tak, třeba já mu řeknu nějaké slovo, ať jde něco udělat, nebo něco ať podá, a on mi na to řekne, já do obchodu nejdu. A to se tak začnu smát, že nevím vykonat, jako. Takže tak nějak. Co byste mu popřála dneska? Dneska přeju manželovi, ať je hlavně šťastný a hlavně zdravý. Tomu přeju z celého srdíčka, ať je jenom zdravý. Jak si užíváte dnešní oslavu? Bylo dobrý. Co říkáte na jídlo? Stopro. Výborné. A co pro vás Vlado, bratr, znamená? Všecko. Jak byste to říct? To je můj život. Jak byste ho popsal? Jeho dobré schopnosti třeba? Jaký je člověk? To sa nedá povedať. Ja vám poviem pravdu. Ja som mal dvoje bratov, už ich nemám. A my sme ostali traja. Toto je jako môj brat najstarší. Nechcem dopustiť na neho ani slova. Co byste mu dneska k dnešním jeho narozeninám popřál? Všetko najlepšie. To, čo má, ja neviem. Aby bol zdravý. Len aby bol zdravý, aby sme sa mali všetci dobre rád. Toto mu prajem ja.
Jak vám to poviem? Mám ho strašne rád a ja neviem, už nemôžem byť, dvoch som pochoval a tretieho už nechcem pochovať. Jak si užíváte dnešní oslavu? Jo, za dnesnú oslavu 65. narozeninách si užívam super. Co říkáte na to, že vám připravil syn? Jak? Syn, že co říkáte na to? No to som moc šťastný, že to takto syn z nevestu takto pripravili a som mi za to moc vďačný. Za co byste chtěl poděkovat celé svojí rodině, co tady přijeli? A ja som ešte rád, že mi prišli bratie, sestry ze Slovenska, tí lidi, ktorí ma majú radi. Většinou lidi přejou vám nějaké zdraví, štěstí. Co byste si přál vy ještě tak v živote by som si pral hlavne to zdraví. Hlavne zdraví a ten zbytek to už príde samo. A jak se vám to tady líbí, ten prostor? No, ten prostor to je krásna sál za prvé, lidi sa znajú dobre baviť, muzikanti dobrí. No proste, tak som si to pral a tak to je. Koho jste dneska rád viděl, že tu je? No, hlavne svoju rodinu. Svoju rodinu hlavne. A bratranci, sestranice, no proste tí lidi, ktorí ma uznávajú a ktorí ma majú radi, tak tí lidi prišli. A za tých lidí vďačím. Co pro vás znamená slovo rodina? Jak? Co pro vás znamená slovo rodina? No, rodina pre mňa, jak to mám žiť, no. To není ako, že by som bol hrdina. Ja som rád, že oni ako prišli. A že sa tu dobre bavá a že si užívajú, čo prišli ze Slovenska. Som moc som za to im vďačný. Jak si užíváte dnešní oslavu? Super, super, krásne to je, nádherne. Moje dcerka dokázala dělat pěknou oslavu svojmu chanovi. A jenom si přeju, aby uzdravil se co nejdřív z toho, co má, co je nemocný, až se toho dostane. A hlavně zdravíčko mu přeji moc. Moc zdravíčka mu přeji. Svachovi přeju hodně zdravíčka moc. A věřím, že se uzdraví. Já tomu věřím. Co pro vás Vlado jako člověk znamená? Můj tchan, můj svach. Jakými slovy byste ho popsala jako člověka? Jaký je člověk? Dobrý, super člověk. To je můj tchan, co fakt suprový. Suprový, nikomu nic neřekl špatné slovo. A hodně roku jsme svachy a nikdy v životě nepadlo špatné slovo od Vlada. Vlado je dobrý člověk. A to je můj tchan. Svach. Tak, popletla jsem teď. Máte nějakou vtipnou historku, o kterou byste se podělila s Vladem? Ne, nic takového. Prostě jenom, jak jsme si bavili kdysi dávno, aj s mojím manželem. Pili tak, bavili jsme se, bavili, byla sranda, všechno v pohodě bylo. A jakože do dneska, ale manžela už nemám, zůstal jenom můj svach. Takže jsem bez manžela. A jinak je všechno v pohodě s mojím svachem, s Vladem. Jak si užíváte dnešní oslavu? Užívám si ji krásně, protože jsem se na to těšila a vážím si strejdy, takže jsem ráda, že můžu být tady této přítomnosti se strejdou a s rodinou. Co pro vás strejda Vlado znamená jako člověk? Strejda Vlado pro mě znamená hodně, protože je náhrada mého otce a strašně ho miluju. Už to tady několikrát zaznělo, že je vždycky něčí otec. Je otec celé té rodiny, když to tak vezmeme? Tak když to tak lidi berou, tak asi jo, ale samozřejmě já to tak beru, protože můj otec odešel a on zůstal náhrada mého otce. Jak byste ho jako člověka popsala? Nějaké jeho dobré vlastnosti třeba? Tak popsala by jsem ho takhle, že se věnuje krásně svojí rodině, miluje celou rodinu, tak jako my jeho.
Máte nějakou vtipnou historku s ním? Mám vtipnou historku, že jsme ho hledali 2 dny a on si hrál automaty s mojí sestrou. To už tady taky padlo. Takže historky máme asi takhle, rodinné akce, prostě je dobrý bavič, má s náma krásné historky, je to hodně. Jak vám chutnalo jídlo dneska, ten prostor, jak se vám to líbí? Prosím? Jak se vám to líbí ten prostor a jak vám chutnalo jídlo třeba? Chutnalo mi krásně, bylo to krásné všechno, chutnalo mi všechno a prostor je nádherný, protože můžu být tady v této místnosti se strejdou. Co byste mu dneska popřála? Popřála by se mu hlavně zdravíčko, aby byl mezi náma ještě spoustu krásných let, aby jsme si mohli takové chvíle užívat ještě hodně let. Od Vladka tátovi přeju všecko nejlepší k narozeninám, hlavně hodně zdravíčka, štěstíčka a jste tady s náma dalších 50 let. To vám přeju ze srdce. Jak se bavíš? Co kapela? Super, kapela. To jsou prostě moji kamarádi, dlouho se známe a atmosféra úplně luxus a Vladkovi tímto poděkovat. Máš to krásné, Braško. Užívám si dobře dnešní oslavu. Co pro tebe, Vlado, znamená jako člověk? Znamená pro mě celý můj život. Pro mě znamená. Jak bys ho popsala? Nějaké jeho dobré vlastnosti třeba? On má všechny dobré vlastnosti, nenajde se ani jedna, jako jenom jedna. Přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, hlavně to zdraví. Moc tě milujeme ze Sofí, s Lily a s Lukášem. Tak cítím se tu velmi dobře, jsem spokojená, bavím se. Co by si Vladovi popřála? Všechno nejlepší, ať se mu daří, ať je šťastný. Jak by si Vlada jako člověka popsala? Jaký je člověk? Je klidný, velmi usměvavý a mám ho strašně ráda. A co pro tebe znamená? Je známý člověk a nevím, no. Máš s ním nějakou vtipnou historku? Asi na něco? Asi ne. A jak tě baví kapela tady? Jak se tady atmosféra, jak to tady vnímáš? Velmi dobře. Cítím se dobře. A co jídlo? Superové. Jak si užíváte dnešní oslavu? No dobre. Vynikajúco. Dobre sa tu budeme baviť. Co byste Vladovi popřála? No len všetko len najlepšie. A hlavne, aby nám bol zdravý. Co pro vás jako člověk znamená, Vlado? Všetko. Umrel mi jeden brat, umrel mi druhý brat a už by som to nechcela, aby zás bola čo zle bolo. Jak byste ho jako člověka popsala? Jaký je člověk? Velice dobrý. On je dobrý, Vlado. Nějaké jeho silné stránky, které byste mohla říct? Jestli je dobrosrdečný, pomáhá. To áno, pomáha. To je bráno. A co říkáte na atmosféru tady? Jak vás... Vynikajúca. A co kapela? Dobrá. A jídlo? Fajnové. Co říkáte na to, že to syn připravil? Ďako? Jakoby Vládo mladý. Jeho syn to připravil, co říkáte na to, že... Dobre to spravil pre chlapca, pre tatka, velice dobre. Dobre. Co byste teda nakonec... No, čo by som povedala, len aby bol zdravý. Aby sme nechodili po zlých vecách, len po dobrých, aby sme sa stretávali ako rodina. Len na takto. Bavenie a tak. Jak si užíváte dnešní oslavu? Velice hodné a dobrý. Co byste Vladovi popřála dneska? Hodné zdraví a šťastie, aby mal. Co pro vás jako člověk znamená? Velice dost. Například? Jsou 3 bratie, ale Vlado je najstarší už. Srdce mu dám. A je zdravý. Jak byste ho jako člověka popsala? Jaký je člověk? Dobrý. Co říkáte na to, že to mladý Vlado připravil? Sami jsme vykulili oči, když jsme to slyšeli, co dělá ten kluk.
raja Shazid Sultan Ukami be Mandaria Suno laja Naši mejuša
Majallo, hoy maaf kasa kamno. Amriye, suka cairu manari. Sote kira, melakama, yoy dewa. Majallo, hoy maaf kasa kamno. Amriye, suka cairu manari. Sote kira, melakama.
Գտել եմ քեզ հիմա ու երբեք չեմ թողնի գտել եմ ու հիմա սիրտը իր տերը ունի սիրեմ քեզ լիանամ քեզնով հիանամ նայեմ աչքերիդ ու քարանամ դե ինձ ասա սիրուն քո տեսքին ոնց դիմանամ Սիրեմ քեզ լիանամ, քեզնով հիանամ, նայեմ աչքերիդ ու քարանամ Դե ինձ ասա սիրուն քո տեսքին ոնց դիմանամ Աշխարհն իմ գոյություն ունի միայն քեզանով Սիրտն իմ զարգուն իմ սեր միայն քեզանով Պիտի ապրեմ քեզանով, քեզ սիրելով ու սերը հասկանամ մի կյանք միայն քեզանով Աշխարհն իմ գոյություն ունի միայն քեզանով Սիրտն իմ զարգուն իմ սեր միայն քեզանով ապրեմ քեզանով, քեզ սիրելով ու սերը հասկանամ մի կյանք միայն քեզանով Կողքիդ կանգնած հիմա իմ սեր դու իմ թագուհի Տալիս եմ սիրտը հենց քեզ չկնախ հայուհի ամեն վարքյան ու ժամ քեզնով եմ ապրելու իմ ապրած օրերը քեզ եմ տալու քեզնից լավին երբեք չեմ տեսել ու չեմ տեսնելու աշխարհն իմ գոյություն ունի միայն քեզանով Սիրտն իմ զարգուն իմ սեր միայն քեզանով Թե պիտի ապրեմ քեզանով Քեզ սիրելով ու սերը հասկանամ մի կյանք միայն քեզանով Աշխարհն իմ գոյություն ունի միայն քեզանով Սիրտն իմ զարգուն իմ սեր միայն քեզանով Ու թե պիտի ապրեմ քեզանով Քեզ սիրելով ու սերը հասկանամ մի կյանք միայն քեզանով Քեզանով, քեզ սիրելով ու սերը հասկանամ մի կյանք միայն քեզանով ու սերը հասկանամ մի կյանք միայն քեզանով